Na mentoringovém programu mě zaujalo ta možnost pomoct někomu, kdo se o letectví zajímá. Ta problematika je velice komplexní, my jsme tady spolu něco probrali, nicméně to je na hodiny povídání, jak se v tom systému vůbec orientovat, je to náročné. Takový program bych určitě využila sama. Já jsem v podstatě něco takového obsahovala, když jsem se rozhodovala, jestli tuhle práci dělat. Nicméně, vzhledem k tomu, že mentoring v té době nebyl, tak pro mě to bylo schánět si na někoho, kdo profesionálně lítá, telefonní čísla, kontakty, volat jim, ptát se jich, jak ta práce funguje, nefunguje, jaké jsou možnosti. Když se student přihlásí do mentoringového programu, tak mu určitě pomůžu s orientací v dané problematice, co je potřeba kdy získat, jaká ta práce ve skutečnosti je, jak je to časově a finančně náročné a komplexní.